momento de su carrera, va a estar semanas con los que ya está ahí, va a ser por su mesa, ¿verdad? A ver si se hace pues ahí, o si no, pues puede hacer. Pues que no, ya está ahí, va a ser por su mesa, ¿verdad? Thank you.
tady fotbalu. Dobra, dobra.
Vojto! Hej, pojď do tady! Hej, najednou! Hej! Svaďa, svaďa! Co ví? Musíš! Hej, hej! Zubaj! Bez,
Ja,
Vai, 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 vai
Thank you.
Thank you.
Thank you.
19. 20. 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 20
Tři. První cena. Vodka. Vyhrává. Zpravodaj. Číslem. 22. Ještě jednou zopakuji čísla, které vyhrávali nebo vyhrávají. 11, 19, 3 a 22. Příští zápas zajíždí Plyna do Krnova, a to v neděli 29. září. Utkání začíná 15.30 a jede se vlastní dopravní prostředky. Otázkou je, víme všichni, jak to tam vypadá, jestli utkání nakonec nebude odloženo. Ale platí, že utkání začíná 15.30 v neděli 29. září. Thank you.
Indiáni, poďme! Poďme! Gola! Thank you.
Vezi.